Originální světla ze dřeva a ručně vyrábeného papíru. I takhle by možná mohla vypadat přírodní lampička nebo přírodní světlo. Tento držák je vyrobený z dřevěných větviček a tyhle ty šrouby a tyhle ty klouby umožní nějaké nastavení. A výhodou je, že se stačí jenom projít po lese a udělat si chvilku čas. Je to jeden z těch případů, kdy se můžeme zapojit do výroby takovýchto věcí a určitě další výhodou může být, že takovou lampičku v obchodě jako nekoupíme a je to zase jenom o tom nápadu a o té jednoduchosti. Za zmínku možná stojí tenhle ten kablík, který je imitací starého elektrického kablu, ale s tím rozdílem, že už je bezpečný a jako designově nám tady trošičku více ladí, než nějaký kus černého drátu. Takže pokud jste tvořiví a chcete se jí sami podílet na některých věcech, tak to je jedna z dalších věcí, která jde určitě realizovat své pomocí.